V neděli to budou 3 měsíce, co hudební svět opustil slovenský zpěvák, klávesista, textař a především člen kapely Elán Vašo Patejdl. Jeho bývalí kolegové ze skupiny příští rok uspořádají velkolepé vzpomínkové koncerty právě na Vašovu počest. Podle jejich slov to bez Vaša nebude ono, ale pokusí se kvůli němu ze sebe vydat to nejlepší. Krátký výběr hitů populární slovenské kapely. A přesně těch se fanoušci kapely dočkají i na plánovaných koncertech během příštího roku. Skupina Elán se totiž rozhodla po dlouhé době zamířit do těch největších koncertních hal v Čechách a na Slovensku. A to především, aby vzdali hold jejich nedávno zemřelému kolegovi Vašovi Patejdlovi. Skoro nás čekají velké věci. Tak máme budoucí rok na podzim, nějaké 2 koncerty v Prahe a 2 koncerty v Bratislave. Budeme to oslavovat, ale budeme hrať pri Vaše. Vašo už je hore, ale čaká to na nás. Prvý to jsme plánovali aj s Vašom spolu, takže urobíme tak, ako jsme se dohodli, aby jsme splnili aj Vašové želanie. No a ten druhý bude na postu Vašovi, to bude troška jiná dramaturgia. Najhoršie výčitky sú tie nemé. Postavit se na pódium bez Vaša Patejdla ale bude jak pro zpěváka Joža Ráže, tak i pro kytaristu Jana Baláže velmi těžké. Těžké. No je to zložité, protože už jsme se za něho zase zvykli po těch rokoch. No a teda zase tam nebude. No je to také. Ale musíme to nějak vyřešit. V jejich srdcích ale známý slovenský muzikant žije dál. Dokonce to prý záleží i nadále na Vašovi, zda kapela Elán vydá nějakou novou písničku. No keď nám pošle tam ten zhora nějakou inspiraci, tak něco asi dáme. A keď nepošle, no tak nedáme. Já to isté. Já keď si otvorím ten kanál, tak mám pesničku, keď si ho neotvorím, nemám. Ale kedy sa to dá otvoriť, to neviem. To len raz príde za čas a vtedy sa to dá. A keď sa nedá, tak môžeš sedieť za klavírom, koľko chceš, nič neurobíš. Let na scéně hudebníky nevykolejí ani 4 možná největší koncerty jejich kariéry. Nervozita prý u nich moc šanci nemá. No pokud to zle nacvičíme, tak určitě. Já nervozitu necítím, já se na to těším, hlavně na to publikum, které si zpívá naše písně a já ho milujem. Do příštího září, než vyrazí na velkolepé vzpomínkové koncerty, si tak zatím můžou oba dva užívat poklidného důchodu, tak jak jim to vyhovuje. Žijeme různě, máme rodiny, staráme se o věci. Já mám psa, Jože má těž psa, chodíme na prechádzky. Tak no, popri tom se snažíme, čakáme na tu dieru z hora, kedy to přijdeme. Já to isté, nikam nechodím, s nikým nič nemám, nikoho nechcem vidět. Chodím do lesa s obcom úplně sám, alebo teda so ženou. No a pijem doma sám a fajčím dobré cigary.